správný v šanci, padá na zem. Mechanec zavrtil hlavou, penalta to nebude. No a hra pokračuje, umíče Zeman, na léně má Hájka. Zemanova zasekávačka. Ale dva protihráče už byli na Zemana hodně, tady ještě omíč bojuje Cmiljanovič, ale ztrácí ho v souboji s Kangou. A v tomhletom souboji mezi Cmiljanovičem a Kangou nakonec fauloval právě srbský obránce Příbramy, i když odskákali to oba dva. Kanga dobře ví, že Cmiljanovič hraje pod hrozbou vyloučení. Příležitost Trávníka po centru z levé strany. Hodně riskantní zákrok Šimka. Klidně to mohlo skončit penaltou. Trefil Šimek, nehrál balón, tak by to měla být penalta. A balón nehrál. Balón nehrál, takže tohle je pokutový kop. No, Andřej Pechanec to všechno řeší s videorozhodčím, kterým je dnes Zbyněk Proske. Tak uvidíme, jak to nakonec dopadne. Andřej Pechanec se jde podívat na monitor. Podle našeho názoru by Sparta měla kopat penaltu. Celkem jednoznačně. Takže chvíle napětí na obou stranách. Andřej Pechanec už to tam všechno důkladně sleduje a analyzuje. Trávník tady sice ztrácel stabilitu, ale kdyby nedošlo k tomu kontaktu s Davidem Šimkem, tak by se k tomu balonu určitě dostal jako první. Minimálně by vystřelil, samozřejmě mohl by trefit golmana, ale podstatné je, že tady Šimek jednoznačně fauluje. Rozhodčí je stejného názoru. Pokutový kop pro Spartu ve 38. minutě, navíc žlutá karta pro ex-Spartiana Davida Šimka. Vyrůstal tady od svých 7 let, pak prošel Motorletem, Duklou, Vyšehradem, Viktorií Žižkov. Teprve letos v létě se vydal za hranice hlavního města a přestoupil do Příbramy. Nyní tady zavinil penaltu. Právě z pokutového kopu Sparta loni skórovala doma proti Příbrami. Tehdy se trefil Gelor Kanga. No a ten na sebe bere zodpovědnost i tentokrát. Takže uvidíme, jak to dopadne, uvidíme, jak se v tomhle souboji povede. 193 cm vysoký Marek Boháč, který teď stojí tváří v tvář Geloru Kangovi. Kanga zadrobil a dává gól! Ve 39. minutě Sparta vede 2-0. Kanga se trefuje po třetí v sezóně, navazuje tak na své góly, které dal Jablonci a Českým Budějovicím. Příbramský golman se vydal správným směrem, ale na tu střelu nakonec nedosáhl. Dva nula pro Spartu. Dnes by to tedy...